Lidi, dneska jsem si přivedl kamaráda, Likeman TV. Potom dám ještě odkaz do videa. A dneska to bude unboxing na... jsem si objednal softku V4. Tak jdeme na to. Takže Filip to už tady rozbaluje. No, Likeman TV. A bude to, objednal jsem si z Bohemia Softu, z Bohemia Airsoftu. Je to Warrior V4 Short Classic. Jestli byste si ji chtěli koupit taky, tak ji dám ještě taky do popisku. Takže, a koupil jsem si ještě 8300 kuliček k tomu. Takže, a ještě 100 papírových terčů. Takže by to mělo být dost dobrý. A tak Filip už to tady rozbalil. Tak v podstatě všechno bude v popisku. Aby se nám No, takže já to teďka zastavím. To mám rozbalený. Je tam, abych to ukázal správně, 100 papírových terčů. Jsou to tlustý terče. Potom mám 8000 kuliček, duhovky 300 a 1300. To je zaruček. Návod, ten nemusím číst. A teď to všechno, zdroj o zásobník je... Jo, tady je schovaný. Jo, zásobník. A zásobník. A vzorek kuliček. Zásobník je takovýhle, s rychlou plnicí komorou, všechno na zem. Takhle. A takhle si ukážeme. Je tady to zbraně i na plyn. Jo, to je, když tady to se takhle odšroubuje a tam se dá plyn. A tam se dá plyn. Tam se dá plyn a můžete si to přetnout tady na dávku. Tady. No, takhle to je normální manuálka, ale když dáš sem, tak je to na plyn. No, takhle. Ale ještě jak je to úplně nový, tak se to těch dělá. No. Dobře. Máš to držet. Aha, no, takže velkou slušná zbraň, dám všechno do popisku. A takže tak ještě si ukážeme ukázku ne? Tak jo, tak já to ještě stopnu. Jaký? Takže právě jsme venku s Likeman TV. Jak jsem říkal, dám do popisku ten jeho kanál. Kanál a budeme střílet na tuto bednu. Tak a Filip to tady teďka podrží, takže teďka na to střelím. Au, viděli jste to? Filipa to sejmulo. Ještě jedna. A to se seklo. To byl headshot. Jedu pryč. Se bojím. Ne, tak teďka to taky stopneme, takže takhle tu vidíte jenom kuličku, já se to můžem. Tak, kulička se rozpůlila, samozřejmě. Je to přesně. Takže tohle by byl asi konec. Uděláme na budeme točit další Airsoft videa. No, tam budou hlavně videa Airsoft, tam asi budou pár vlogů, nějaký unboxingy a nějaký od Likeman TV. A nějaký lutečko. No, takže dám do popisku jeho kanál. No, díkej. Likeman TV. Takže ještě asi natočím nějaký, ještě natočím challenge, Cinematic Challenge, to je docela výzva, takže se můžete na to těšit a z Likeman TV se loučíme a dejte like, koment, odběr, všechno. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čus!